Jak asi vypadaly první oficiální fotbalové pravidla z roku 1963? Mohlo se hrát rukou? Jak vypadaly fotbalové branky? A dávaly se vůbec góly? Tohle a spoustu dalšího si ukážeme v dnešním videu. Pokud jste tady ale nový, tak klikněte na odběr se zvonečkem. No a v popisku máte i můj Instagram, kde mám behind the scenes videa, tak na to mrkněte, ale teďka už pojďme na dnešní video. Pravidlo číslo 1. Branka měla pouze dvě tyče, žádný břevno, žádná síť, 8 jardů od sebe. Pravidlo 2. Při rozehrávce se nerozehrávalo vlastním spoluhráčům, ale nahrávalo se protihráčům. Pravidlo 3. Po každém gólu si týmy měnily strany. Pravidlo 4. Gól byl uznaný v momentě, kdy míč padl mezi tři tyče, bez ohledu na to, v jaké výšce byl kopnutý, takže přestože letěl vysoko nad pomyslným břevnem, na které jsme zvyklí dnes, tak branka byla uznána. Nesmělo se přihrávat dopředu, byly povolené pouze přihrávky směrem k vlastní brance, podobně jako to dnes známe v rugby. Pravidlo 6. Hráči mohli chytit přihrávku do ruky, akorát s míčem v ruce nesměli běžet, ani nesměli přihrávat rukou. Mohli míč ale chytit do ruky, hodit si ho k noze a následně s míčem driblovat. Neměli klasického brankáře, ten kdo byl nejblíž, tak chytal.